Zdravím, Zdeněk z CrossFit Praha, jsem tady s Adélou. Máme tady další model tílka pro sezónu 2015. Zase Hribo CrossFit kolekce s nějakou novou grafikou. Hribo CrossFit tam nějaká napsáno trošku v hádankách. Zase vzadu spojeno krásně, aby jí nepadala ramínka, když bude cvičit, nebo když by si to chtěla zjít někam jenom na procházku. Grafika popsaný, no, je to stejný hezký švy udělaný tak, aby to nevadilo při pohybu. Zase to tílko celý má ten tvar slim fit, jo, že je pro lidi, kteří cvičí, kteří mají užší pasy, než mají ramena. No, vypadá to dobře, je tam přidaná bavlna, aby to trošku asi sálo pod a vypadá to jako docela dobrý produkt, zase se jim asi něco povedlo.